Kdo chytá v žitě? První kapitola. Jestli to teda chcete vážně poslouchat, tak byste asi ze všeho nejdřív chtěli vědět, kde jsem se narodil a jaký jsem měl dětství a co dělali moje rodiče, než mě měli a podobný keci alá David Copperfield. Ale jestli chcete co vědět, mě si do toho nechce. Předně mě to otravuje, a za druhý by z toho moji rodiče trefil šlak. Každýho minimálně dvakrát za sebou, kdybych vám o nich vykládal nějaký důvěrnosti. Na tyhle věci jsou hrozně hákliví, zvlášť táta. Jinak jsou docela prima, to neříkám. Ale hákliví jsou pekelně. A vůbec, přece vám nebudu vykládat celou svou autobiografii nebo něco. Chtěl bych vám jenom vypravovat o těch šílenostech, co se mi přihodili loni kolem Vánoc. Zrovna než jsem se složil a musel jsem jet sem a dát si pohov. Víc jsem o tom neřekl ani DB, a to je přece můj bratr a tak. On je teď v Hollywoodu. Z Hollywoodu není sem do téhle díry tak daleko a tak ke mně jezdí na návštěvu prakticky každou neděli. Odveze mě příští měsíc domů, až pojedu, jestli totiž pojedu. Zrovna si koupil Jaguára. Takový to malý anglický fáro, co udělá tak 300 km za hodinu. Stálo ho málem 4 táci. On má teď spoustu prachu. Dřív neměl. Dřív, když byl ještě doma, tak to byl docela normální spisovatel. Napsal tu senzační knihu povídek Tajemství zlaté rybičky. Jestli se snad o tom ještě je neslyšeli. Nejlepší z nich bylo to Tajemství zlaté rybičky. Je to o jednom škvrněti, který nechce nikomu dovolit, aby se podíval na jeho zlatou rybičku, protože si ji koupilo za vlastní peníze. Byl jsem z toho úplně vedle. DB je teď v Hollywoodu. Prodává se za prachy. Jestli něco nenávidím, tak je to film. Ani slyšet o něm nemůžu. Chtěl bych vám to začít vypravovat od toho dne, když jsem odjel z přípravky v Pensei. Přípravka v Pensei, to je ta škola v Eggerstownu v Pensylvánii. Asi jste už o ní slyšeli. Nebo jste aspoň viděli inzeráty. Mají inzeráty minimálně v 1000 časopisech a vždycky je tam nějaký sekáč na koni, jak skáče přes překážky. Je jako kdyby člověk v Pensei jakživ nedělal nic jiného, než hrál celý den polo. Já tam koně jak těživ nezahlíd. Ani v širým okolí ne. A pod obrázkem toho kluka na koni vždycky stojí. Už od roku 1888 vychováváme z chlapců 100% bystré mladé muže. Vyložená bouda. V Penci vychovávají starou Belu. Zrovna tak jako v ostatních školách. A já tam nepoznal nikoho, kdo by byl 100% nebo bystrej nebo tak. Snad dva kluky. A kdo ví jestli? A ty už asi takový byli, když do Pensei přišli. Zkrátka a dobře, bylo to tu sobotu, co se hrál rugbyový zápas se Sachsenhalem. Se zápasem se Sachsenhalem se v Pensei vždycky náramně nadělalo. Byl to poslední zápas v roce a od člověka se čekalo, že se přinejmenším rovnou za sebe vraždí nebo něco, když Pensei nevyhraje. Vzpomínám si, jak jsem to odpoledne stál až tam nahoře, na Thompsonově vršku, zrovna vedle toho nesmyslného kanónu, který bojoval v polích o nezávislost a tak. Bylo odtamtud vidět celý hřiště a člověk viděl, jak do sebe oba manšafty řežou o stopéro. Na tribunu zrovna prvotřídně vidět nebylo, ale bylo slyšet, jak to tam všechno řve. Mocnej a strašlivý řev těch, co fandili Pensei, poněvadž tam byl prakticky celá škola až na mě, a ubohoučký vřískání fanoušků Sachsenhalu, poněvadž hostující manšaft si skoro nikdy nepřivez moc lidí. Na rugby nechodilo nikdy moc holek. To jenom kluci z posledního ročníku si sebou směli přivést holku. Byla to příšerná škola. Ať to vezmete z kterého konce chcete. Já jsem rád někde, kde člověk aspoň občas vidí pár holek. I když se třeba jenom škrábou na rukách nebo smrkají, nebo se třeba jenom hyňají a tak. Selma Tarmerová, to byla dcera našeho ředitele, se sice na zápasech objevila často, ale to nebyl zrovna přesně typ,
po kterým by člověk šílel. Ale jinak to byla hrozně prýma holka. Jednou jsem s ní seděl v autobuse z Eggerstownu a dali jsme si spolu tak trochu do řeči. Líbila se mi. Měla velký nos a úplně ukousaný nehty, skoro do krvava. A měla takový ty pitomý falešní ňadra, o který by se člověk popíchal, ale člověku jí bylo tak nějak líto. A zase se mi na ní líbilo, že pořád člověka nekrmila s tím, jakýho má senzačního papínka. Asi dobře věděla, že je to trouba a tajtrlík. Že jsem stál tam nahoře, na Thompsonově vršku místo dole na zápase, bylo proto, poněvadž jsem se zrovna vrátil z New Yorku se šermířským družstvem. Já byl vedoucí šermířského družstva. Ohromná hlína. Jeli jsme ten den ráno na utkání s McBurneyovou školou. Jenomže k utkání nedošlo. Já nechal končíře a výzbroj a všechno v té pitomý podzemce. Nebyla to tak docela moje vina. Musel jsem v jednom kuse vstávat a dívat se na plánek, aby jsme věděli, kde máme vystupovat. A tak jsme dorazili zpátky do pensie už kolem 14:30, místo až na večeři. Celý družstvo mě cestou zpátky ve vlaku ignorovalo. Svým způsobem to byla náramná zábava. Další důvod, že jsem nebyl na zápase, byl ten, že jsem se šel zrovna rozloučit se starým Spencerem s profesorem Naděják. Měl chřipku a tak jsem počítal, že už ho asi do vánočních prázdnin neuvidím. Poslal mi lístek, kde mi psal, že by mě chtěl vidět, než pojedu domů. Věděl, že se už do pensy nevrátím. O tom jsem vám zapomněl povědět. Oni mě vyrazili. Po vánočních prázdninách jsem se už neměl vrátit, protože jsem rub ze 4 předmětů a nesnažil jsem se a nic. Často mě napomínali, abych se koukal snažit, zvlášť ve čtvrtletí, když přijeli naši na pohovor se starým Tarmerem, ale já snahu neprojevil. A tak jsem dostal padáka. V pensi dávají lidem padáka dost často. Pensi je jakožto škola v moc vysoké kategorii, vážně. Zkrátka dobře, byl prosinec a byla zima jako v psírně, zvlášť tam na vrcholku toho stupidního vršku. Já měl na sobě jen ten oboustranný kabát a neměl jsem rukavice a nic. Týden předtím mě někdo ukradl můj kabát z velbloudí srsti i s rukavicema s kožešinou, co byly v kapse. V pensi bylo plno zlodějů. Bylo tam hodně kluků z hrozně bohatých rodin, ale přesto přeze všechno tam bylo zlodějů plno. Čím dražší škola, tím je tam víc zlodějů, bez psiny. Zkrátka a dobře, stál jsem tam vedle toho nesmyslného kanónu, díval se na zápas a zadek mi umrzal. Jenomže jsem se na zápas moc nedíval. Ve skutečnosti jsem tam trčel proto, poněvadž se mi chtělo tak nějak říct všem s Bohem. Já jen jako, že jsem už kolikrát odešel z nějaké školy nebo od někud a ani jsem nevěděl, že odcházím. Tohle já nesnáším. Nezáleží mi na tom, jestli to s Bohem řeknu smutně nebo rád, ale když od někud odcházím, tak si chci uvědomit, že odcházím. Když to člověk neví, je mu pak ještě hůř. Měl jsem kliku. Z ničeho nic jsem si vzpomněl na něco, co mi pomohlo si uvědomit, že odtud vypadnu. Najednou jsem si vzpomněl, jak jsme jednou, bylo to někdy v říjnu, honili s Robertem Tichnerem a s Pavlem Campbellem před školou Mičuru. Byli to milí kluci, zvláště Tichner. Bylo těsně před večeří, venku už se hezky smívalo, ale my přesto kopali Mičuru dál. Smívalo se pořád víc a víc a my na míč už skoro neviděli, ale pořád se nám s tím nechtělo přestat. Ale nakonec jsme museli. Zambezi coučil biologii, vystrčil hlavu z okna a poručil nám, aby jsme už šli do svého pokoje a připravili se k večeři. Když se mi podaří na něco takového si vzpomenout, dokážu se klidně rozloučit, aspoň většinou. Jakmile jsem si to řekl, otočil jsem se a dal se do běhu po druhé straně svahu k domu starého Spencera. Spencer nebydlel ve školních domech, bydlel v ulici Anthonyho Wayna. Utíkal jsem celou cestu až k hlavním vratům a potom jsem vteřinku čekal, až se vydejchám. Já nemám vůbec žádnej dech, jestli chcete co vědět. Jednak značně kouřím, vlastně kouřil jsem. Donutili mě, abych toho nechal. A za druhý jsem za poslední rok vyrostl o 16 cm. Čímž se taky stalo,
že jsem div nedostal tuberu a že jsem musel jet sem na všechny ty kontroly a podobné legrace. Ale jinak jsem úplně zdravej. Zkrátka a dobře, hned jak jsem si vydejchal, rozběhl jsem se přes 204. ulici. Byla pekelná ledovka a já se div nenatáhl. Ani nevím, proč jsem utíkal. Nejspíš, že se mi chtělo. Když jsem se dostala přes cestu, měl jsem najednou pocit, jako kdybych se měl rozplynout. Bylo takový to nesmyslný odpoledne, slunce nesvítilo a nic a pokaždý, když člověk přešel ulici, měl pocit, jako kdyby se měl rozplynout. Páni, já vám na ten zvonek zazvonil jako na poplach, když jsem přišel k domu starého Spencera. Byl jsem vážně na kost, uši mě bolely a nemohl jsem skoro vůbec hejbat prstama. Honem, honem, řekl jsem málem úplně nahlas, tak otevřete někdo ty dveře. Konečně otevřela stará paní Spencerová. Neměli služku a nikoho a vždycky hodili otvírat sami. Prachatý zrovna nebyli. Holdene, povídá paní Spencerová, to jsem ráda, že tě vidím, pojď dál, hochu, jsi jako rampou, co? Myslím, že byla vážně ráda, že mě vidí, měla mě ráda, já aspoň myslím. Páni, jak já byl rychle uvnitř. Jak se máte, paní Spencerová, jak se daří panu profesorovi? Počkej, hochu, dej mi ten kabát, povídá. Neslyšela, že se ptám, jak se daří Spencerovi, byla kapánek nahluchlá. Povisila mi kabát v hale do skříně a já si pročíst trochu rukou vlasy. Nosím většinou trávník a jak těživ se nemusí moc česat. Jak se pořád máte, paní Spencerová, řekl jsem ještě jednou, jenomže hlasitějc, aby mě slyšela. Dobře, holdené. Zavřela dveře od skříně. Jak se máš ty? Podle toho, jak se mě zeptala, jsem hned poznal, že jí Spencer už řekl, že mě vylili. Dobře, odpověděl jsem. Jak se daří panu profesorovi? Už je z chřipky venku? Venku, holdene, vždyť on dělá jako úplný, jako já nevím co, je ve svém pokoji, hochu, jen jdi dál.